Dobrý večer, vážení přátelé, milí kolegové, kamarádi a fanoušci, kterých zatím nemám teda příliš mnoho. Já jsem se nechal strhnout tou vlnou iniciativy, která souvisí s touhletou mimořádnou situací, a také jsem se rozhodl, že budu číst. Přijde mi to záslužné, někteří mi kolegové i mimo Národní divadlo čtou, například čtou pohádky, což si myslím, že je krásný. Já jsem se rozhodl zahrát na trošku intelektuálnější notu. Připravil jsem si dneska knihu Hamlet, Králevec dánský od slavného alžbětinského autora Williama Shakespearea a doufám, že si to se mnou užijete a já se na to moc těším. Takže William Shakespeare, Hamlet. Já si trošku ještě svlažím rty. Hodin, to bych se nechtělo.